My jsme třída 7A, s námi nikdy není nuda. Každý den je nová show, smích se nese školou celou. Hej, hej, 7A, to jsme my a naše parta. Na YouTube videa točíme, nové nápady pořád máme. Dejte odběr, ať nás znáte, naše videa rádi máte. Hej, hej, 7A, nejbláznivější školní banda. Kamera běží, akce start, každý z nás je trochu cvok. Natáčíme každý den, s námi zažij